jezdíš na motokrose a pak ti kluci řekli, aby si přijel po parketách. Jaké to bylo? No samozřejmě, bylo to výborné. Bylo to výborný. A jel jsi na jedničku nebo dal si dvojku? Na jedničku. No to na jedničku. Nechtěl jsi udělat nějaký kolečko a zagumovat tady trošku, zanechat nějaké drážky na parketě? Ne. Nechtěl, dobře. Kubo, prosím tě pěkně, v zelených barvách, oranžový motocykl, nějak tě donutili moc do zelených barev, nebo zelenou máš moc rád? Rád. Oranžovou ne? Jo. Jo. Taky. Dobře, takže úvodem tady Kubo mám Štice, Kuba, moc krát děkuji, že jsi přijel. Samozřejmě zůstane nám tady ještě jako krásné dekorum. Znovu u tebe, běžím s mikrofonem. Jak se ti líbí závodník Petr Svitka? Moc? Jak hodně ho sleduješ? Jo. Necháš si taky něco od něj podepsat? To by jsem moc chtěl. Moc chtěl, Peťo, je to jasný, doufám, že se mu něco máš, nebo ještě tě Honzíku doporučím, nech se taky s Peťou vyfotit. Tak to jo. Tak výborně, takže Petr musí dát podpis a pak se ještě fotit, to je samozřejmě dobře. To zpráv Honzíku, že se ti to jako líbí. S Peťou jsme velký kamarádi, on s tebou bude taky nový kamarád. Tak pojďme na první místo. A první místo o 7 bodíků, celkem 368 bodů, získal se startovním číslem 14 Daniel Bodurka. Vydolany. Vzhledem k množství dělan v republice si můžeme být jistí, že jsou to ty samé dělany, které jsou domovem Petra Svitky. Líheň, západočeská Líheň vynikajících motokosařů. Jaká škoda, ty jsi nějak špatně taktizoval, mohlo to být vítězství, Adame. Mohlo, jenomže já jsem 2 závody vynechal. A proč, prosím tě? Dobře jsem ho nenechal. A to je škoda, samozřejmě škoda. Máš ty nějakého oblíbeného jezdce? Ano. Kterýho? Kajroliho, Ken Rasena, Petra Bartoše, Petra Smitku a Jirku Čeka. Startovní číslo 13 a Dominik Šperling.